oprava domu. Drahému příteli Míčovi od fousáče pruhovaného. Ne, máš to trochu nakřivo. Trochu víc doleva, víš, dál. A trošku narovnat. Ne, máš to zase nakřivo. Pojď, já ti to ukážu. No tohle je dobrý. Ojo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 j
Přiveď zvířátka.
máme opravený dům. Dobrou chuť. Čínská kuchyně. Rýžové nudle, bambus. Moštičky. O, a co to tady modelujete? A, taky vám něco vymodeluju. Co? Je jedno kouzelné slovo, co znám. Nechte mě. Dívej se. Našem.
Mňačka. Hopla. Krása nesmírná. Tajemství nesmírné krásy.
snažila, vlasy jsem si barvila, při pohledu do zrcadla, proč všem brada hrůzou spadla. Koho se mám ptát, jak se krásnou stát, já jsem zmatená, co to všechno se mnou dělá. A jak barvu k barvě dávám, sama sebe nepoznávám, sama sebe začínám se bát. Už nevoní mi bílý pudr, nechci vypadat jak pudl, je potřeba vždycky míru znát. Proč tu pořád sedíš? Takovou krásu musíš fotit. Sálku, ty bys taky chtěl být krásný jako já? Krása je strašná síla. Do jara nebudit. Do jara nebudit. Kdo umí, ten umí. Podej mi tlapu. Míšo, ty už spíš? Pojď si hrát. Ty spíš nebo co?
Abych si dala nějakou baštu. Večeřím. Dostanu něco k jídlu a konečně se najím. Kaši, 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 kaši. Tah koněm. Co to tady provozujete za hru? Takže, jak mám táhnout, abych to vyhrála? Líbí se mi ty figurky. A co ten poník?
je hopsálek. Musím vyrazit na svém poníkovi. Hop a skok přes potok. Jeď, můj milý poníčku. Hop a skok přes potok. Jeď, můj poníčku. Hop a skok přes potok. Já teď nemůžu. Ty šelmy mě nepustí ven. Jeď, můj poníčku. Možná bychom už měli jít do haja. Co? Zase hrajeme? Hop a skok přes potok. Je to tak. S hrami si není radno hrát. Míšo! Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu.
Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.